A nazdar, bambiňáci, sledujete další pokračování s tučňákem v kuchyni. A dneska jsem si pro vás připravil super špičku domácího králíka. Budeme ho dělat na hořtici, hodně sosu, s pečivem. A kdo by si ho chtěl udělat s knedlíkem a ze zelím, tak ať se udělá. A já vám dneska ukážu, jak se to dělá. Tak, a jdeme na to. Králík na hořtici. Jdeme na něj! Takže bambiňáci, dneska budeme používat tuto ty suroviny, králíka, vajíčka natvrdo, jalovec, provosánský koření, cibul červenou i bílou, samozřejmě nějaký krásný špek a samozřejmě hořtice. Samozřejmě plnotučná hořtice, nesmí chybět. No, nějaký to koření, pepř a sůl a dost bylo řečí a jdeme si to pěkně krásně připravit. Tak jdeme. V první řadě si nakrájíme krásně špek. A nakrájíme ho krásně na takovýhle plátky. Krásně ho naplníme. Toho králíka zašijeme do něj krásně dvě vajíčka natvrdo udělaný. Takže to bude paráda. Myslím si, že to bude super šnýdl. Tak, slaninku máme nařezanou. Tu si dáme takhle do mističky. Pustíme se do cibulky. Děláme. Tak tady bouchneme česnek. Takhle celý to tam dejte, vůbec se s tím neroz... Tak. Tak, když jsme si dali tu cibulku, samozřejmě cibulka sádlo, teď to napepříme. Vůbec se nebojte to napepřit. Samozřejmě čerstvý pepř. Nejlépe. Tak. Super. Teď to nasolíme. Tak a ještě přidám bylinkovou sůl. Samozřejmě přijde dovnitř jalovec a nový koření. Jo, pár kuliček tam dejte normálně. Tak to tam vysypte, stejně to potom promícháte. Tak a jdeme na ty vajíčka a hořtici. Tak, hořtici a provesánský koření, hořtici a provesánský koření dáme sem a dáme do ní hořtici. A hodně, vůbec našetřité, hořtice tam musí být hodně. Je to králík na hořtici. Tak, šlíkanec dovnitř, určitě potáhnout. Vůbec se toho nebojte, jo. Pěkně to tam. Jo, když tak dodáme, všeho je dost. Nezapomeňte na to. Tak, a teď ty vajíčka klevemu. Tady jakhle v tom obalem a strčíme dovnitř. Jedno. Druhý. Tak, tuto odložíme. Máme tady tu slaninku. Tu dejte pěkně dovnitř. Ať není suchá. Ať to je takhle roztržený. Vidíte, jak ji tam krásně dávám. Bytek si dáme kolem dokola. Jo, a krásně to spíchneme. Šup. Šupity. Jo, a prostě ho zavřít. Aby byl zavřený. Šup. A teď vám tu hostici. A takhle ho potřem. Krásně ho potřem celý. Aby byl z obou stran úplně nehorázně. Ho to uděláme jednoduše. Takhle to tam přidáme. Udělá krásnou strusku, budeme to pect nějakých hodinu a půl hodin, možná dvě hodiny, záleží na každém, jakou má troubu. Já mám obyčejnou horkovzdušná ideální stav, hodina a tři čtvrtě na nějakých 180 až 200 stupňů a podléváme vodou a ve finále dáme tu cibulku. Tak, teď ho takhle otočíme, uděláme ten hřbetík,
Našeho králíka budeme péct na 180 stupňů, cca hodinu a půl, dvě hodiny. Záleží na každém, jakou má troubu. Tak jdeme do trouby, bambiňáci. Takže bambiňáci, hodina 25 minut. Tady už ho máme krásně opečený. A teď ho ještě udělám z druhé strany. Pěkně si ho tady dopečem. Pěkně to se tak zaleju. Pojďte se na to podívat. Myslím si, že to je super špička. Bo bude vynikající úplně. Úplně se na to těším. To bude špička. Takže takhle. Tak dáme ještě, uděláme kurčičku tady na té druhé straně. A myslím si, že už by to mohlo celkem být super. Tak ještě do troubičky dáme. A pak už to asi necháme pěkně vychladit a dáme to do šachty. Ne? Takže bambiňáci, uvědomil jsem si, že k mistrovskému králíkovi nejde dát jenom pečivo, tak my si k tomu uděláme zelí a karlovarské knedlík. Protože bez toho to nejde, opravdu jsem si to uvědomil, omlouvám se. Na začátku videa jsem řekl, že to bude mít jen tak. Ale my si k tomu jdeme udělat zelí a karlovarské knedlík. Jdeme na to. Králík nám jede, tak dáme to do šachty, úplně se těším, jak to tam budu skládat. S knedlíčkem a ze zelím, jdeme na to. Tak a jdeme na to, nakrájíme na kousíčky, přidáme mlíko, to jsem samozřejmě nevyndal, protože jsem poblázněný. Takže to znáte, uděláme to pěkně z celozrnného pečiva, a to je trochu dietnější. Tak, takhle to rozkrájíme krásně. Přilejeme mlíčko, dáme dvě vajíčka, hodně petrželky, uvaříme vodu, 20 minut se bude uvařit ve vodě, krásně vyjedou nahoru, až budou hotový. No, pak to dáme do šachty. Vůbec se na to nebudu ohlížet dneska. Dneska se krásně, ale krásně najím prostě. Vůbec se na něj těším, na toho králíčka, na hostici. Tak, přidáme decku mlíka. Eps. Sůl. Dvě vajíčka. Takhle tam prdni. Zamíchej to rukama. Udělej koule. Vodu si nech vařit. Hoď to tam. Na 20 až 10 až 20 minut vyplavou. Takže dáme hodně. Tak vidíte, že to je trochu řídoučký, jo? Tak dáme trochu strouhanky. Trošku více. A podívejte se, jak to jde krásně. Necháme to takhle a uvidíme. A jdeme na to zelí. Tak vrhneme se na to zelí. Tak začneme. Cibul. Do rendlíku si dáme máslo. Dáme tam tu cibulku, k tomu nakrájíme slaninku, pěkně uděláme slamunku. Budeme to dělat pomalinku, aby se nám krásně, aby nám nezčernala, aby byla taková krásná vymazlená k tomu. Cibul máme hotovou, propraný máme zelí. Když mám tu cibuli hotovou, tak si nařežu takhle krásně ten uzeníčko. Děláme na kostičky, ono to dá k tomu krásnou chuť. Jinak veškeré ingredience budete mít dole pod videem napsaný, takže doufám, že tam dáte určitě nějaký odběr, nějaký like. Tak, knedlíky jsem tam dal. 4 hodiny 20 minut. Mělo by to být super špička. No a tady už vidíme, jak to tady krásně jede. Tak na to zelíčko. Krásně, takže to musíme připravit. Osolíme, opepříme. A pojedeme, zelí máme připravený. Takže to dáme do šachty. Podívejte se na to. Králík jede tady, takže paráda. Už to jede, když všechno do finále, budeme to dávat do šachty. Podívejte se na to. Jinak určitě dej odběr, like. A když tu slaninku už mám takhle hotovou, krásně připravenou, tak do toho plesknu to zelí. Podleju to lehce vodou, přiklopím a nechám to nějakých 20 minut, půl hodiny krásně dělat. Takže paráda, knedlíky jedou, super špička. No, krásně to zelí do toho zarestujte. Jak tam bude dole ten výpek, tak ať je to krásně v tom zelí. To pustí tolik šťávy, podlejeme vodou a prdíme na to, dáme to do šachty. Takže aby to bylo asi takhle pěkně hotový. A
až se ti po 20 až 30 minutách vyvaří ta voda, co s tam olejem, tak si to krásně dochutíš. Samozřejmě to ochutnáš, jestli to je krásně měkký. Což já jsem ochutnal a bylo. Takže já si přidávám stínový cukr. Počítám nějaký dvě velké žíce polívkový a trochu magy. Počítám jednu polívkovou žíci. Stlumím a nechám to krásně jenom propůblat. Ať to jede jenom tak, ať se to táhne. Chceme, aby to bylo takový jako vyblitý, to zelí. Pak ono doopravdy pustí tu šťávu, tu to nechte všechno odvařit, ničím nezahušovat, ničím. Nechat pouze jenom takhle. Jo, a myslím si, že až tuhle to vyvaří se, tak budeme moci servírovat. Knedlíky nám dojíždí, takže si myslím, že to je úplná paráda. Tak, knedlíky dojíždí. Takže si myslím, že to je super špička. Půjdeme na servis. Jinak říkám, je to můj recept. Všechny ingredience, co budete potřebovat tuhle tomu videu, budete mít dole pod videem. Co na to říkáte, jako tuto, to je špička. Domácí králík na hořtici, k tomu krásně zelíčko, karovarský knedlík. A jdeme si to naservírovat. Jo, lala. Ček. Pojďte se, krásný. Krásný knedlík, podívejte se. Myslím si, že to je super špička. K tomu dáme zelíčko. To naše krásný zelíčko. Tady máme toho fantastického králíčka. Pojďte se na to. Takhle ho vám máme, zapomeňte na to. Tady máme ty parádičky, kterým dáme. Tak. Zelíčko si dáme pryč. A máme tady krásný stáhno. Dívej se na to. Myslím si, že by to mohlo i takhle trochu vypadat. Samozřejmě dáme k tomu vomoček. Takže určitě nějaký vomoček. A myslím si, že to je super mígl. Točím si to sám, možná to vidíte. Takže podívejte se. Podívejte se. Možná se mi to nelíbí, jak jsem to tam teď dal, možná jsem to mohl udělat líp, ale rozhodně. Je to parádička. No a co my s tím? My to dáme do šachty, ne přeci? Jdeme na to. Takže maminěci, nic nám jiného nezbylo, než to ochutnat. Úplně se na to těším, kdybyste věděli, jak to tady voní všude. Je to masakr. Pasu mi motaj nohy. Je to super. Super, povedlo se to úplně. Úplně nevídaný to je, kdybyste měli tu chuť. Jo, si to zkuste udělat.
Vem to hořtici, nejí na tom nic, jenom to hlídejte si, aby se vám to nespeklo. Takže myslím, že to je super. Mějte se krásně, zkuste si to udělat, dejte určitě odběr, like. Jinak kvůli ten díl sponzorovali Zedníci z Blovic. Mějte se krásně. Dejte něco do šachty. A čau. Bambino! Máme hlad a ten králík byl dobrý. Tak čau.